Každý z improvizátorů, protože bude vyprávět příběh, dostane takovouto knihu. Abyste nás nepodezírali z podvodu, je to kniha prázdná, která teprve bude improvizátory popsaná. Kromě prvního místa, kde je vloženo zadání. To si vylosují nebo dostanou přirozené až improvizátoři a vás s ním následně seznámí. Jiu Fidlejovou bude mít na starosti Petr. Co bude tvé zadání? Líbí se mi Robinson Crusoe. Improvariace Robinson Crusoe. Ještě než začnu. Pánové, kdo z vás je tady nejmladší? Bylo vám už 20 nejmladšímu? Co jste dělali, když vám bylo 15? No. Ptali jste se rodičů, jestli vás pustí ven? Jestli můžete poprvé do centra? Nebo na diskotéku? A teď si představte, že byste se vyloupli v holandském přístavu s jedním kufrem, pár americkými dolary v kapse a chtěli byste začít nový život za oceánem. Jak byste vypadali? Báli byste se. Vypadali byste možná takhle. Robinson vystoupil z drožky. Prochází se pomalu. Vlny šplouchají. A jemu už teď vadí ten slaný vzduch. Ale on věděl, že musí za svým cílem. Dorazil jsem kvůli tomu. Chodil a prohlížel si lodě. Na jedné viděl očividně námořníka. Pásku přes oko, dřevěná noha, místo ruky hák. Papoušek na rameni. Takhle přece námořníci vypadají. Robinson věděl, že když si tohodle muže předejde, takže se na moře dostane. Viděl ceduly se jménem Kapitán Billy Stone. To by mohl být on. Kapitán. Vy jste skutečný kapitán. Pane kapitáne, můžu se s vámi lodit jako... Ladíku, co pak chcete? Chci sloužit, tahat stěžně, napínat pořád, stožáry. Ugažte. Korbidovat možná. Teď vám ještě mlíko u poradě. Ale beru vás. Beru vás, beru vás. Musíte mě tohle, pane kapitáne, všechno naučit. Všechno se naučím strašně rychle, ale ještě nic neumím. Já vás naučím a hlavně mladíku. Může vás naučit. Jak řekl, tak se také stalo. O týden později již byli na širém moři a nebylo vidět nalevo ani napravo jedinou pevninu. Deset stupňů nalevo bok! Dal jste vycí podlahu, palubu, ještě to nemám. Přineste mi rum! Nalevo bok, rum nalevo bok! No tak, jsem s tím. A neměl byste tolik pít, pane kapitáne? Neměl byste tolik pít, pane kapitáne! Sklapni ty obejchanej ptáků! Čeká vám další rozkazy. Nemáme naplout plachtu, pane kapitáne. Plachtu napli. Jenže bylo sucho, jak na jaře 2018 na Jižní Moravě. Loď netnula a už dva týdny se nehnuli z místa. Pane kapitáne, jak je možný, že když je sucho, loď nejede? Já myslel, že musí foukat vítr. Já myslím, že je takový sucho, že drhneme v okoráře. Já mám hlavně sucho v krku, přineste mi rum. Rum, rum, rum. Pane kapitáne, uvízli jsme evidentně na mělčině. Co pak se stane, když uprostřed oceánu ne a ne skončit sucho? Zajímá vás to? Možná příště. A
Zákon sbírky námořního řádu, rok vydání 1854, kapitola 3, odstavec C. Za sucha se námořníci nevraždí. Jenže nějaký zákony na moři vůbec nikoho nezajímají. A když kapitána jednou ráno chytil cholerický amok, měl Robinson co dělat, aby mu na ohraničené lodi vůbec unikl. No počkej, já ti dostanu, slez o tamtad, já tě vidím. Neslezu, pane kapitáne, přestaňte s tím mluvem. Jste opilej, jsme na suši, na souši. Jak tady jsme tři týdny, lodi kam nejde a já chci dolů. Jak můžu být opilej, když už tady není ani kapka rumu? Nevím. Jste mě nenaučil. Nepřišla bída na kozáky, přišla bída na námořníky. Když dojde rum, končí veškerá legrace. Jenže, jak už to tak chodívá, sucho je předzvěst bouře. A tak netrvalo dlouho, snad jenom týden po tom, co se Robinson schovával na stěží. A lodí zmítaly vlny při obrovitánské bouři. Teď už kolegové skončili ne na jedné lodi, ale na jednom prkně. Pane kapitáne. Slezte ze mě. A dluhý. Já mám jenom blbej hák. Jak mám bádlo, když jste na mě? Jedíme si to. Vidím pevninu! A hurá, hurá! Já to doplavu. A skutečně, pláž, palmy, kokosy, ptáci, zpěv, slunce, pití, jídlo, křebelky, ráj. Pane kapitán, vy jste našel ostrov s křepelkama a zídlem? Vy máte čuch! Teda čmuch z vás jste. A je tady spousta soudků s rumem. Odsaď už se nemusím ani hnout. Ne, pane kapitán. Buď to vy přestanete pít, nebo já začnu, jinak to si nebudem rozumět. V tom případě je tady jediná možnost. Začneš pít. Zabytlování, první opice, první kocovina, první hádka, první usmíření. To vše přečkali. A vypadalo to, že je bude čekat ještě dlouhá a dlouhá společná doba. A nebo ne? Čtete rádi komiksy? Máte rádi hrdiny? Prohlížíte si rádi obrázky? Tak se podívejte na pár obrázků z momentek ze života Robinsona a kapitána Billyho Stouna. První hádka. Druhá hádka. Podívejme se na detail toho držení. Pánové, pojďte trošku dopředu. Fotky musí být viditelné. Všimněte si ten chvat. Kapitán ví, že i když má hák, druhá ruka mu stále slouží. Podívejme se na třetí hádku. A takhle to šlo den za den. Přicházel večer. Robinson uléhal ve své chýši, již dávno oddělenou od kapitána. Co pak vám na ostrově schází, když jste tam sám s kapitánem Billy Stonem už několik let? Žena.
přesně tak. A teď se podívejte, jaké obrazy se honily Robinsonovi ve snu. Robinson se probudil a věděl, že s kapitánem vztah fungovat už nebude. Ještě té noci se vydal na cestu za rozbřesku, aby kapitán nevěděl, že ho opouští v jejich, no, řekněme, dvou klíči. Jak může být nalezena žena na takovém ostrově? Kde jsou křepelky? Přece jdete za hnízdem. Křepelky byly všude. A Robinson se prosekával křoviskami a prodíral houštinami až do centra samotného ostrova. Když náhle uslyšel zvuky. Téměř rajskou hudbu, protože to byl dámský smích. Robinson neváhal a okamžitě skočil před dvě osamělé divoženky. Bílý muž. Střílet. Opálený muž? Nevím. Opálený muž. Když mluvíte anglicky? English? Hezký. To mi kapitán neuvěří. Robinsonovi se splnil jeho životní sen a mohl se svými dvěma novými ženami začít zpívat píseň lásky. Poslechněte si. O, jak krásná divoženka jí. Jeme oči se na to dívají, jak její tu melonky se kouli, kouli, koulejí. A kapitán nic neví, a kapitán na lodi opilej rumem. A já zkusím něco udělat se svým šarmantním umem. A tak to vypadá, že Robinson najde na pustém ostrově své rodinné štěstí. Nebo ne? Pojďme parafrázovat známou knihu Josefa Hausmana Základy mužského šovinismu. I sebekrásnější dívka po, řekněme, ne tak dlouhém soužití začne být vnímána tak, že by člověk i s kapitánem Billym Stonem raději pil rum. Netrvalo dlouho a Robinson se cítil použitý a stržený jak vítoňský železniční most. I křepelky se člověku i se mu už přejedly, ale to jeho divoženky vůbec nechtěli slyšet. Ani tmavovlasá Šin, ani zrzavá Šan nechtěli, aby byť jen chviličku zůstal zaneprázdněn. Děvčata, po kolikátý vám to mám říkat, že po tolikátý už ne. Ale ještě jednou nám to řekni. Pokolikátý už je, já vám to mám říkat, že potolikátý už ne. Jsem jenom jeden muž, mám jenom jeden úd a tedy zdravený. Vy mi vylečili úd. Šaman! No, voláme šamana.
Já vím, co s vámi udělám. Já vás vezmu za kapitánem. Když na vás budem dva, tak to snad půjde. Pojďte se mnou. Jenže ono není tak jednoduché najít zarostlou buší cestu zpátky. Po dvou dnech bloudí v kruhu, přišli na místo, kde už byli, a to prosekávání začala být i pro ženy pěkná nuda. Robinson, už ne! Víš, toto je náš ostrov. Co kdyby jsme tentokrát vedli tebe? Kapitáne! Kapitáne, pomoc! Je ten rum? Kapitáne, cítíš to? Najdi mě a zachraň mě! A nyní se podívejme! Ve zpomaleném záběru, jak kapitán vychází před svou kajutu a odér rumu přichází až k jeho chýši. Jak se bude tvářit, jak se vydá na cestu. Je to moment, který rozhodně stojí za sklepnutí. Skupinky se blíží k sobě. Už je dělí jen pár stromů. A Robinson slyšel kapitána. Kapitán cítil Robinson. Přišlo shledání. A nebo ne? U táboráku seděl zestárlý Robinson a ještě zestárlejší kapitán. Ohníček plápolal a dobří kamarádi si společně prospěvovali na konci svých životů. Máme rum. Rum sem dáme, pase máme, máme rum. Máme rum. Vy ještě ze stánu, že si pomůže krásně. Jejich stařičké ženy jim přinášely vůřty udělané z křepelčích střívek. Zase křepel. A všichni společně hodovali volně. Je Robinsone. Je to nějaký tuhý na mě, ty křepelky. Musíš to prosteknout, to vajíčko. Kapitáne, já mám poslední přání. Vem mě domů, já chci domů. Kapitáne, já chci taky domů. Druhá míza je druhá míza. Jedna žena člověku většinou nestačí. A tak hned druhý den se zestárlý Robinson a ještě zestárlejší kapitán jali stavět člun. Dílo se jim dařilo a muži jakoby u toho mládli. Sedí to dobře, mladíku. To pojede i po souši. A tak
se večer za úplňku, když bylo nejvíc vidět, vypravili z vesly na širé moře. Už ani hůře, Melko. Vyplujem tam. Na druhou stranu. Vidím pevninu. Palmy. Ne. Přepelky. Zpátky. A skutečně s takovou verbou na druhou stranu zabrali, až se za chvíli vylodili ve starém dobrém Londýně. Byla to dlouhá cesta, příteli. Ano, zde se naše cesty zřejmě rozejdou, pan dále. Ano, mám hroznou žízeň. Byla spát! Tady kousek za rohem nalivali moc prýma rum. Říkáš rum? No jo. Říkáš rum? Říkám rum. Říkáš rum? Říkám rum. Tak já říkám taky rum. Jenže to nebylo všechno. Volání přírody nelze odolat. A když pánové seděli v hospodě, zaklepali jim na rameny, na ramena známé ruce. Rum, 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 čaj, rum, bum. Tu si tam, to jsem mám. Já mám taky babušku. Vidíš to, co já? Nechru. Jsme opití? Inu, i ženy mohou chytit druhou mízu a postavit si vlastní člun. A tak zestárlému Robinsonovi i ještě zestárlejšímu kapitánovi začal nový život v Londýně. A nebo ne?